dnes uvidíte. Povozíme se na lodi. Poprvé někoho zabijem. A já se konečně projedu v traktoru. Tak já tady doplním ten traktor. Jo. Jo, doplň. Jsi začal si točit nebo ne? Jo. Jo. Tyhle dvě kola tady. No hej, tak jedno zabírá 6 míst. Tak já si tady něco musím ale vyházet na zem. Sakra, teď mi to tady nejde dát nikde refuel traktor. Tady refuel traktor. Dochodou k vám zombíci. Tak já mám prázdný jerrycan, tak já ho dám dovnitř. Ne. Já jsem nezabil ty zombíky. Já tam naházím, to jsou moje věci. Jaha. Tady sbírám ty gumy. Oh, lagy. Mně ne. Na těch komínech asi nic nebude, viď? Tam můžu dělat. Oh, tady jich je. Do prděle, jdou po mně. Bacha ten u toho traktoru. Jde po mně asi 15 zombíků. A mě nestřelejte na ten traktor, jo? Wow. Kurva, zabil jsem ho jednou ranou. Dobrý. Wait a second. Kam jdete? Čekajte na mě. Ondra prohledává zombíky, prosím tě. Vždyť mi ti nikam neutečem. Čas se bojím. Hele, já jdu vmrknout střechu tady toho sila, jo? Nebo tady tam se, a tam se sám nebojíš? Ne. A tady mají range rádlo. Prdele. Bych lezu. Rotor. Seriously? Not again. Zombie, seriously? Mla. Windscreen a sekera. A tak můžeš ho vzít, ten windscreen. Nemůžu, já jsem plný. Tak já ho vezmu a dám ho do traktoru. Hele, ještě místo, kde by mohl být ten motor, jo? Za tou velkou budovou je traktor a naproti ní stojí taková ohromná tam. Budova, tak za ní jsou ještě takový ty dvě malé budky, ve které vždycky bývají nějaký ty přístroje a tohleto, jo. Mhm. Pochopil jsi, co má na mysli? Ne. Je taky ne. Jo. Ohromá budova, za traktorem je ohromá budova. No tady stojí traktor. Hello. Ale já pak ten jerrycan vezmu a rovnou ho zase naplníme, jo. Kdyby náhodou bylo potřeba. Jo, tady ta budka si myslí. O, ve který jsou tři zombíci. Hello there. A jenom, je tam jenom tank, trap kit. A v té druhé je akorát trash a ještě, čekej, možná něco. AKM zásobník, Tam jsi šel, Andro? Já, Ne, Bobby. Jsem tady kousek za tebou. Hele, zombík. Hej, tam někdo je. Piča, cože? Ne, to je Ondra. A on z té dálky vypadal jako víc, cože nemá toho hejkala. Ty, já jsem se lag. Co druhý zrovna jsem zombíci, musíme se jich zbavit. Nepovědej. Majore. Ty povídat nemusím. Já tady zkusím doplnit tu nějaký ty nádrže. Ty vole, co? Zase lagita. Hello, tady by to mi našlo, zrezivěla cisterna. AKM zásobník. Jo, tady Phil Jerrycan. Já vím, že jsou možná nějaký Slováci, někdo se kdo má v tom, v hranací zavarce SK. A kolik to má toho paliva?
Ještě by tam, hej, tak já to ještě naplním, jo. Ne, ne. Co jsi udělal? Tady vzal něco jiného, než jsem chtěl. Hele, pojďte se. What the fuck? Ondra, zombie. Já dobrý. Tam jste škurva. Za tohletou budovou, jak na ní koukám. Jsou tam už jsme byli. Jo, tak to jo. Sorry. A tady taky? Jo. Je, já krvácím. Tak zalez dovnitř. Krásně. Dobrý. Já sakra jsem nechtěl. Kam teď? Do Berezina? Sakra, no. Já nemůžu doplnit palivo tady u toho. Nejspíš. Nemůžu najít tu možnost. Safe traktor. Ty krova, to je dobře, s tím se zase nečo ty. Tady refill. Tak, ještě jdu naplnit tu jerrycan. A pak můžeš s tím odjet. Já se chci trochu proběhnout. Já jenom mrknu, že to je velký silo, jestli tam něco nebude, jo? No jo, tak trošku je za tebou zombík. Já přestaň tam kličkat, já ještě trošku to tebe se to zombíka, jo, dobrý je po něm. A kdy naplňuješ ten jerrycan? U zrezivělej cisterny. Aha. Ne. Jde. No co víc nedá. Jo jo, hele, já jsem se někam vylez. Příště to vám bude. Hej, hádej, tak kde jsem? Já jsem tě viděl. Kde? Až mě uvidíš, tak uvidíš. Tam, tady na těch trubkách. No, v těch trubkách běhám. Jo, jasně. Korva, tady to končí a nic to není. Ten prosklený barák jste prošli celý? Mhm. Moc hra. Dolů. Takže teďkon do Nížnoje a pak do Berezina, jo? No, ej, a půjdem jo. Do města nebo do těch továren ne, a to? Ne, ty vole, já jsem propadl, mám šok. Do piče. Ale nic se mi nestalo, akorát trochu krev. Hej, a půjdem nejdřív do města nebo do těch industriálních oblastí? Nevím. Do továren. Ale se teďka nesmím odpojit. Tak naskoč do toho, odjeď. Já se potřebuji ještě napít. Nežrat. No to já taky. Mám 3 prázdní čutory. A. Kolik mám místa v batohu? No tak jedu. Já už jsem jeden sem dal. Tak běžte napřed, já to objedu celý. Ahoj, to s tím drncáš. Tak jako po kolej, co bys nechtěl, ty vole. Jo. Ej, ale mohl si jet tady tudy přímo. Já vím, že vám chci dát náskok. Nebude aspoň nejdou po nás. Ty pičo, tady jich je. Tak ale tady to ukončíme a zase se dostaneme do Berezina, tak. Se něco budem dělat, tak se budem něco dělat. Čau. Čau. Ondra. No už jdu, čau. No, to. Zastřel toho. SK Suher. Ty vole, on jde na mě. Debile, počkej. Debile! Kokot. Zombie, kedy. Co udělal? Počkej, já se zastřelí, ty vole, on ještě živej furt, vole. Jo, on... Přijďte po něm. Ale já ho tam nikde nevidím. Autem. Já ho vidím. Ne, kurva, to je to auto. On to lívnul. Fakt, on... Ah, ah, ah. Tak to nasere, no.
Ej, dělej, vypoď to. Já to natáčím, já jsem začal natáčet. A natáčel jsi proti nám jel? Jo, hnedka jak si řekl, že proti nám jede auto, jak jsem to hnedka stisknu. Ty vole, to bylo krutý. Já říkám, ty vole, tam já něco... Já mu prostě nádrž, ty vole. Říkám, ty krávo, tam prostě něco, tam se něco hejbe, tam něco jede, ty vole. Já než myslel, že prostě projede kolem, ne, když to byl ten SK Sugar nebo něco takovýho. Nás se nás pokusil před, zhebni, parchante. Tak. Mrt, vole. Mapa, autíčko. Aby si zase za chvilku neobjevil, vole. No? To lívnulo, co zase za chvilku připojí, hejzl, vole. A nic na neudělá, prosím tě. Jsme tři, jo, a máme zbraně, jo. Ježíme teda Androk přístavu. No, je tu token do zombíku, takže asi jo, hej. Je, můžeš projet. Tak jak jste vidět, tak jsme právě dorazili do Nižnoje, kde se nás pokusil přejet nějaký šílený magor. Slovák, ty vole. No, jestli to není nějaký klán, víš co, jenom. No. SK, no, je to možný. Tak ty já viděl, že, no, ale on může vědět, že jsme těžší, že jo. Bylo není asi takový hovno, co my jsme věděli, vole, o něm. Je tam loď? Pořád tu ta loď je, ty vole. Dvě dokonce. Ty píču. Hej, hustý. Jdeme opravit a jdeme na skvělý ostrov pro letulní. To byste nechtěl opravat, prosím tě, ryte loď. A bacha, ten přepadl na zombíku. Oni pomalu chodí po mně. Já bych přes zásobník. Ondro, chodí pomalu, pomalu. Nevím. Jibu. Ej, tak padáme, ne? Já jdu do ty lodě. Já si jdu prohlídnout tu druhou. To ne, safe. Jo, hele, a můžeš do ní nastoupit? Jo. Tak to, tak já půjdu s Craigem do lodi. Jsem doze, počkej, jestli fungujou. A tady není vybavení. Jo, funguje. A nevím, jak to vystoupit, aby jsme nebyli v moři. Já věřím, že ono nás to hodí na to, na, automaticky. Do moře. Ne. Hej, tak já k tobě nastoupím teda, jo? Tak můžeš jet. A kam? Doprava. Ne, doprava, dopředu a doprava dotáčí. Strašnější, to jede asi 5 kiláků za hodinu, ty vole. To si nechtěl, ty vole, to loď. Ale už tady ten Slovák zase. Ne, já jsem to zkontroloval. Nějaký druhý. A kam pojedeme do prdele? To je to vážně, to si ty na skalistý ostrov, jo? To má půlku, když to nemá tam, nemá ani půlku paliva, ty vole. Je, tak můžeme jít do Berezina, do přístavu. A to ten traktor? Tak doplníme ty, ne? Doplníme. No tak to, tak tady vystup, hej, tak mě tady vyhoď u břehu. Když tak, Ondro, můžeš jít napřed. A co mám dělat? No jeď, někam. Jedeš taky, Craigu? No jedu, vyhodím tady Ondru a ten vezme ten traktor. A my jedem dál, jo? No, my jedem dál. Tak ale tady zase ne tak moc u břehu, jo, tady to stačí, hej. Stoj. Hej, a hej, kdybychom doplnili palivo, mohli bychom jít na ten sklejstej ostrov? Jdem já? Ty, kde seš? Jo, dobrý, ty plaveš. No, nevím, jak to musíš doplnit palivo, vole. To jde, jak si na to s engineem, jakou máš barvu, já úplně zelenou. Já taky, úplně v pohodě. Je, takový koko, najde auta, my ho skoro zapálíme. Ale jak jenom bouchnul, ty ASS. Ale on tam nebyl v tom. No. Já třeba by skočilo, zabilo ho tam. Ne, to by se napsal, že je mrtvej. Mně to jede maximálně 12. SK Sugar. Mně to 10. 11. Top Gear. S lodičkama, ty vole. S tím autem ne, a s tohle bombou se s vámi pro dnešek lotíme. To ne, hej, tohle je dobrý. Hej, prosím vás, a co, ty vole, kde je ten váš debilní ostrov? Ten je úplně dole. Kamiševa. Kamiševa. Dojedem tam. Já málo paliva. To vystačí, ne? To sotva. Ondro, ty nemáš plný kandidát toho benzínu? Mám tam, mám tady v tom tom, že jo. Jo, co je rychlejší, traktor nebo loď? No, traktor. Ahoj! Doufám, že nepotkám dalšího šilného toho. Slováka. Hej, on už se vrací. Fakt, on už je tady? No, už je v lobby. Vrátíme se pro něj. Ne, no. Jo, prosím. Já tu mám ten grafický bug zase. Můžeme mu něco napsat? Nemůžem. Sorry, no to ty vole, já jsem... Jaký kámen mi tady hází toho bugy?
Ne, ještě ne. Dobrý. Myslím, jsem za ním. Jo, už tamhle, už to vidím. Jde po nás ten Slovák. To bude tam vidět, je v lobby. Sorry na to ty vole, já to tady někde zaparkuju, teď já jsem rychlejší pěšky než to lodí. Pěš pojet, jdem dál. Teď jo, do... půjď grafický bugy, grafický bugy. Se tam nekoukej. Genius. Já jdu, já to zaparkuju v přístavu, v tom... Svinský Slovák, ty vole. No. Ten může být asi dobře nasranej, ty vole. Vím, že... Tak bych tak měl tebe chtěl přejet, tak si nemá divy, ty vole. No ale já bych... Hele, stejně bys mi do něj střílel, jak co chcete, vole. Já bych do něj stejně střílel, i když... Já jsem tady nechal u stromu, jo. Uh-huh. Ať nepřitahuju moc zombíky. Já přemýšlím, kde tu loď zaparkuju, já to zaparkuju tam u nějakého toho misu. Já jsem něčím nejak dlouho bych... Nebo bychom mohli do toho, do pily, to tam schovat třeba ve skladišti. Hele, Krigu, nenecháme tady na tom výběžku tu lodě? Vím. Ondro, doplníme benzín a pojedeme na ten hodně na moře a pak na ten skalistý ostrov, ne? To ale to na to bude trvat hodinu. Nebude. To teda bude, ty vole. Vždyť nějak dlouho vám to trvá, než vy dojedete toho znížené do Berezina, to je 102 kilák. Já mám nějaký rychlejší loď jak Craig. Jo, tam protože já jsem každou chvíli na mapě. Vidím prý, že ten on detektor. Já nevím, kde ho mám nechat právě. Jo, tam. Já bych dal maně bídu Slovákovi, ty vole, jenom kdybych viděl, kde je, ty vole. Co víš, jo, a ještě tady není ve hře. Ne, ty vole, tak se podívej sám někdy. Já nevím, jestli to jde z toho mostu, mě to přijde spíš, že to jde, teda, já nevím, jestli to jde z toho kamera, ten book, mě přijde spíš, že to jde z toho mostu. Jak, já to tady zaparkuju u přístavu pod tou stříškou. Bože, ty lodi, to je nuda, ty vole. Jo, a mě, ty vole, 14 jedu. Jo, já teď kom taky. Podívej se, jestli už je ve hře. Já se kouknu a není. Hráči, a on něco, on je SK, jo? SK něco, Struher nebo Gruher, no tak něco. No těch SK je tam trošku víc. Dva. Měl jsem říkal trošku. Trošku víc jsou 3 až 5. Ale nebyli třeba v tom autě dva? Ne. Měli jsme ho sejmout jako řidiče hnedka. Měl jsem tam odsa granát. Já měl strašný lak, ty vole. Já ne. Já ne, ale já nevím, že na nás bude najíždět. Mohl jsem mu poslat granát do auta. Jo, tamhle vzadu vidím Ondru, jak tam jezdí. Já tady za... Ty vole. Jo, tady trclo. Já tady zaparkuju do toho skladiště, jo. Jo, hlavně já ti to neschoří. Yes, Slovák je furt v lobby. Haha. A je tam dokonce kolo. Jako kolo, jako bicykl? Ne, kolo od auta. Tak to si, to já pak, jestli ten traktor opustím, jak si aspoň jedno narvu do batohu. Když jsme zase našli na skalce ten Ural. Jo, až bude mít ten další event, tak bychom si mohli každý narvat do batohu kolo a jít se podívat potom po... Tvoje, to se musel zaparkovat až na tom, na pláži. Ne, víc, on to může jezdit ještě. Aha. No hele, tady nějak moc lidí, ty vole. Nebrač. Já další SK se připojuju. Slováci si přivolali posily. No. Do prdele. Genocida. No to bude, no. Hele, upřímně, neodpojíme se, nepojíme nějaký jiný server, kde je prázdný? Ne, tam by nebyl traktor. Jo. Ježíš. Ondro, kde seš? V tom přístavu je. Craigu, ty seš kde? Za tebou. V tom jednom velkým, v tom prvním velkým skladišti jsem to zaparkoval. Jo, udělal jsem sem pár pěkných marků na mapě, jestli to uvidíte. Vidím, Ondro. Dole to je. Jenom jeden Slovák, ten toho poslali na průzkum asi.
Každopádně víme, kde máme zaparkované lodičky. No já stejně radši poběžím pěšky, ty vole. Jak na ten ostrov stejně jak si musíme dostat, jo, já tam plávat nebudu. Ale mě to sebral nějakou humanitu, jak jsem na něj střílel. Tak už pořád ty zombíci. No jo. Tak já počkám u toho skladiště asi na vás. Tak jo, tady z toho s tobou se pro dnešek loučíme. Zpátky do studia. Už nás zastřelili. Ne, to jsem měl říct já. Ne, neměl. Jo, měl. Ne, neměl kapitáne Šneku. Já ti dám, jsem kapitán Šneku. Ondra je kapitán Šneku. No. Proč se něco stěžuje? Jo. Tak jo, tak čau.